I'm fed up of Brexit and I'm tired. Tak něco takového řekl Jeremy Corbyn, lídr, neomarxistický lídr, nebo lídr neomarxistické levice, lídr největší opoziční strany v britském parlamentu. A řekl to teďko nedávno, dokonce uvažuje i o tom, že snad to odejde, step down, že prostě odejde z politiky. Už toho má asi plný zuby, nedivím se mu, protože ty tlaky jdou proti němu a sama Labour Party je jeho strana, taková něco jako komunistická strana, oni jsou velice rozdělení. A co se týče Brexitu na dvě poloviny a není to moc snadný pro něj v tom manévrovat. Jeremy Corbyn to řekl, ale všichni ostatní jsou víceméně fed up and tired, tedy mají toho plné zuby a jsou unavení. Fed up, plný zuby, fed, jakože nakrmený, a up, jako plný, jakože už toho máte jako plno, že už jste nasycený, máte toho plný zuby. A tired, jste unavený, fed up and tired. Něco podobného řekla i Theresa May při svém čtvrtečním prohlášení, když se vrátila z Evropského summitu. Řekla, že všichni občané Británie jsou z toho unavení a mají toho plné zuby. To dodal tedy ten Jeremy Corbyn. Měli oba pravdu, máme toho už všichni plné zuby. Fed up, fed up, fed up. Nové slovíčko do nejen brexitového slovníku. Uvidíme, co se bude všechno dít. Hezký den přeje Janina z Londýna.